V sídle největšího dodavatele tepla v Karlovarském kraji, firmy Suas Group, se v úterý 28. května uskutečnilo společné jednání a tisková konference za účasti hejtmana Petra Kulhánka, radního Patrika Picingra a zástupců zmíněné společnosti. Hlavním výstupem byl apel na vládu České republiky s požadavkem přijetí opatření vedoucích k získání jistoty ekonomicky udržitelného a stabilního zdroje pro centrální zásobování teplem. A to do doby vybudování nových neuhelných zdrojů. Tak, abychom dokázali udržet stabilní rozvody centrálního zdroje tepla za stabilní cenové úrovně pro 50 tisíc domácností v Karlovarském kraji. Provoz centrálního vytápění je pro svazku ztrátový a během přechodu na čisté zdroje potřebuje provozní podporu. Potřebujeme přežít, říkáme, krizové období v oblasti výroby tepla a elektřiny, takzvané kvetové výroby, tedy období let 25 až 30. Potřebujeme pomoc s řešením ztrátového provozu Těchto jednotlivých zařízení, což je dáno výrazným poklesem cen silové elektřiny, kterou musíme tak či onak vyrábět v souvislosti s vynucenou výrobou tepla. Velké finanční náklady si vyžádá nejen přechod na čistější zdroje tepla, ale také udržení těch stávajících právě na přechodné období. Bavíme se o částkách v investicích v oblasti CCA kolem 5 miliard korun, co se týká investic do nových zdrojů pokud se týká o podporu do těch našich stávajících zdrojů, pro oblast elektrárních tisová se bavíme v řádu 100 až maximálně 200 milionů korun, pro teplárnu na Vřesové do 500 až 600 milionů korun ročně. Dlouhodobě je region zdrojem příjmu pro stát, ale podle zúčastněných zpět nevrací ani zlomek peněz. To je permanentní apel na celý ten systém, kdy se vlastně ročně vybírá 3,8 miliardy korun semisních povolenek z v Karlovarském kraji a z těch peněz se vlastně nic do Karlovarského kraje nevrací. Bude to určitě i součástí toho, že by tyto peníze, minimálně jejich část, řešila vlastně potřebné investice, ať už na tu energetickou stabilitu, nové zdroje, anebo rekonstrukci té teplárenské infrastruktury. Dalšími tématy diskuse která se vede v regionu spolu s hospodářskou komorou a tripartitou několik let, byly například tzv. služba výkonové rovnováhy, bezpečnost a nové zdroje energií. Společnost představila řadu rozvojových programů, včetně již funkčního bateriového úložiště nebo akumulace energie do vody.